A to mám jako natáčet. To je prostě na Gini. Neboj, to bude rychlo, to tak mám 20 minut, že na zem. Třeba na opičku větší, nemá se ten břuch nafouklý. To jsem tak otáčela. Co se ti řádí? Má se to tady zač? Míříš si nás? Okay. Ahoj. To Patricie by se tady zbláznila, ty. Máš se běhá dupa? Jo. A konec, postavu. Tak jdi si nás sem, pavouku, tak jdi uteč. To nevyfotíš, když mám nahrávat. To nestopneš teď.